Dobrý den, znělka odstartovala Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. V Hradeckých městských lázních probíhá od poloviny září technologická přestávka. Ta se ovšem nečekaně protáhla a oblíbené akvacentrum je stále zavřené. Odstávku lázně dělají každoročně, zatímco masáže, kosmetika, kadeřnictví nebo restaurace zůstávají otevřené, akvacentrum prochází nutnou údržbou. Byla to plánovaná letní odstávka, která je každý rok, ale z toho důvodu, že jsme tady měli průsaky v šatnách, jsme zjistili, že to nejsme schopni v té odstávce, jak byla naplánovaná, dokončit. Aby se zamezilo zatékání do šaten, bylo nutné vybourat podlahu kolem bazénu a dostat se na původní dilatační spáru. To vše vedle běžných každoročních údržbových prací. Čištění výměníků, prosklených stěn, malování, různé opravy obkladů a dlažeb. Hlavně vlnobití jsme dávali do pořádku, vyměňoval se olej a ucpávka. To jsou takové ty běžné práce, které děláme při těch odstávkách. Bourací práce a ty práce na dilatacích přijdou asi na 500 000 korun, ale my jsme s tím v rozpočtu počítali, protože jsem si udělala určitou rezervu. O trošku horší bude to, že nebudeme mít o 14 dnů díl nebo o 3 neděle příjem ze vstupného, ale předpokládám, že to taky zvládneme. Provoz akvacentra by měl být obnoven 24. října. Patrik Andejsek, televize V1. Zvýšit povědomí veřejnosti o životě se stomií, tedy umělým vývodem, si klade za cíl putovní výstava, která je až do 29. října k vidění v turistickém informačním centru na Elištině nábřeží v Hradci Králové. Pořadatelé ji nazvali Pytlík Art, protože prezentuje umělecká díla vyvedená přímo na stomických pytlících. Součástí výstavy, která se snaží odhalit téma dosud tabuizované, jsou i příběhy některých stomiků. Olympiáda dětí a mládeže, jejíž zimní variantu bude od 22. do 27. ledna příštího roku hostit Královéhradecký kraj, zná svého maskota. Mladé sportovce bude soutěžemi provázet sněhulák v kulichu na lyžích. Jehož podobu vymyslela studentka Královéhradecké střední umělecko-průmyslové školy hudebních nástrojů a nábytku Sabina Barešová. Maskot stylově doplňuje už dříve vybrané logo olympiády, kterým je zimní kulich. Opět po roce se lidé mohou zbavit některých ze svých exekucí. Do listopadu trvá vládní program tzv. Milostivé léto. V Hradci ho navíc rozšířili. V rámci milostivého léta se dlužníci mohou zbavit svých dluhů, které mají například na zdravotním pojištění, za neplacené pokuty nebo nájemné v obecním bytě. Vláda se s tímto programem vrací po necelém roce. Minulý nebyl úplně úspěšný, nevyužilo ho tolik lidí, které jsme si představovali. Správa nemovitostí Hradec Králové zároveň vyhlásila takzvanou dluhovou amnestii, která pomůže i těm, na které se milostivé léto nevztahuje. To milostivé léto i ta dluhová amnestie je od 1. září do 30. listopadu. To znamená, že ty dlužníci to musí doplatit do 30. listopadu jistinu a pak jim penále bude prominuto. Více informací o milostivém létě a dluhové amnestii naleznou zájemci na webových stránkách www.snhk.cz. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního Expressu je to vše. Díky za pozornost a brzy opět na viděnou.